Ahoj děti, podíváme se na stranu 10. Před prvním cvičením vidím dva žluté rámečky, které se zabývají aha, násobením 10, násobením 100, dělením 10, dělením 100. Pojďme se podívat na zjednodušené pomůcky. Takže zjednodušená pomůcka. Násobíme-li číslem 10, připíšeme za násobené číslo 0. Násobíme-li číslem 100, připíšeme za násobené číslo 2 nuly. Takže 30 x 10, tady je ta nula, za třicítku připíšu nulu, rovná se 300. 10 x 100, dvě nuly, stovka má 2 nuly, za tu desítku připíši 2 nuly, rovná se 1000. Tak teď se podíváme ještě na to dělení. Zjednodušená pomůcka, dělíme-li číslem 10, odebereme od děleného čísla nulu dělíme-li číslem 100, odebereme odděleného čísla dvě nuly, takže 500 děleno 10, to má jednu nulu desítka, ta jedna nula pryč, zůstane 50. 1000 děleno 100, jsou tady dvě nuly, ty dvě nuly musí pryč, rovná se 10. Tak, pojďme na cvičení 1, vypočítejte. Něco si ještě ukážeme, takže 4x10, desítka má jednu nulu, takže za čtyřku dopíši nulu, rovná se 40. 50x10, 50x10, rovná se 500. 6x100, 6x100, stovka má dvě nuly. 10 krát 100, 10 krát 100, 2 nuly. Teď něco na dělení, 30 děleno 10, desítka má 1,0, nulu, musí pryč, rovná se 3. Stejně tak 300 děleno 10, 1 nula pryč, rovná se 30. 300 děleno stem, 2 nuly pryč, rovná se 3. 1000 děleno stem, 2 nuly pryč, 10. Tak, to byla rychlá ukázka, takže teďka tohle to zvládnete rychle vypočítat sami. Vypočítejte. Tak, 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 pište si to na papír třeba. Řešení, tohle zkontroluji, mám dobře, výborně. Tak a teď se podíváme na tyhle ty příklady. Tak vypočítejte, na chvíli si přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. 3, 2, 1, teď. Tak nyní jste si to vypočítali, tohle bylo rychle, takže tady jsou příklady vyřešené. 60 děleno 10, 1 0 pryč, zase děleno 10, děleno stem, děleno stem 2 0. Rozumíme tomu, takže pokud se to vypočítali správně, umíte násobit a dělit 10 a stem.